Ahoj kamarádi a přátelé, máme tady další část naší dovolené a vyrážíme na kola na Znojemsko. Po dlouhé době jsme dali kola na střechu a jedeme do hotelu Happy Star a budeme tam projíždět přes cesty. Tentokrát nemáme tolik věcí, ale máme s sebou kola, takže vyrážíme. Tak jedeme, kola máme nafoukaný a tady už se blížíme. Tady už se blížíme pomaličku k hotelu. Už se tady rojí cyklisti. A je tady spousta cyklistů, takže budeme ve svým živlu. Máme to asi nějakých 2 kilometry do hotelu. Takže krásně se vybralo počasí. 24 stupňů venku ukazuje auto. A blížíme se k hotelu. Tady první středa měsíci, 12 hodin, a jsme akorát přijeli na místo hotelu. Takže jdeme se s nima pozdravit, vezmeme kola a pojedeme na naši první trasu. Když jsme oblečení v cyklistickém. Takže už máme i pokoj, takže super, nemusíme čekat, můžeme si tam dát rovnou věci. Já bych tě chtěla otvírat. A Lucka by to chtěla otvírat, vozí, tlačí vozík. Ano, můžeš odbírat. Ubytování v nové části, procházíme přes Vlnes. Jdeme na nové části hotelu, byli jsme tady silonkou nedávno. Je ping-pong, takže si to můžete zahrát. To si hodno, že si dám odsvičit. Opačky. Já to vezmu v ruce, jo? A tady posezení. Takže jdeme na pokoj a dáme si tam věci. Takže máme pokoj 408. Všechny rodinný pokoje byly rozebrané, proto budeme teďka takový, je to trošku menší, ale nám to nevadí. Můžeme rozdělat žalusky. Tady takhle pokojíček, mamka roztáhne žaluzie. Tady koupelna se s záchodem. Sprcha. Myslím, že jsme takový žalusky. Takže dáme si sem věci a vyrazíme konečně na ty kola. Tak jsme se ubytovali a jdeme si umdat kola, vyrážíme na cestu. Tady krásně, tady je spousta dalších cyklistů. To všechno jsou tady dolů. Bude taky prácička. Takže konečně jsme se nachystali, jsme dali kola. Helmy nemáme, což je samozřejmě špatně. Máme helmy jenom na motorku, musíme si je koupit na kola. Děcka jsou vystylovaní, mají krásný kola. Já tam mám pohozený kolo. Takže vyrážíme směr k druhému hotelu na Šibeckou lávku, kde jsme byli s Ilonkou se podívat. Ještě přes tam a pojedeme přes lávku a potom dál a máme namířeno k Mašovickému lomu. Motorky jezdí. Ujeli jsme pár kilometrů, nebo ani ne pár, tak kilometr od hotelu. A jdeme tady na Šobeckou lávku houpací. Tak jsme dětem slíbili, že tady s nima půjdeme v létě na kola. Houpe se to. Tam se mám navigaci, mapy CZ.
mě naviguji, dal jsem si cyklotrasu. A takhle krásný výhled. Tady na šobecké lávce. A tak to je na řeku pěkný. Se lidi osvěžují, odpočívají ve stínu a my budeme pokračovat dál, protože jsme ještě pořádně nevyjeli. Tak jsme vyšlapali kopec. Šobes. Šobes. Aby se zvládla i víc. No. A ještě máme Lucinku, čekáme. Na maminku. A je to takový krásný výhled. V osnama jsme šlapali nahoru. Posledně jsme to vedli, protože to je fakt prudký. Takže se vydýcháme. A ještě asi kousek šlapačka a pak... Možná už jsme nahoře. Ale to se je... Proto jsme si říkali, že kousek od hotelu 11 km je lom. A že to ukazuje ta navigace hodina cesty. Tak asi nekecali, protože normálně na kole člověk jede třeba 17, 20 a tady se to nedá, to jedeš jak trojkou. Dobrý kopec, že? To jsme v životě takhle nešli. A to jsme si mysleli, že tady na Znojemsku je jenom samá rovina, pěkná blbost. Takže ještě máme před sebou další trošičku kopeček. A sakra, už musíme být někde na vrchu a pak zase sjest někam dolů a naspátek nás čeká zase asi výjezd, takže... To nevadí. Uvidíme, kdy se budeme vracet pět, takže pokračujeme dál. Dobrý, jako výhledy. My máme krásný výhled, dělám to takhle z kola. Takhle že spolu až sem jsme vystoupali. Pokračujeme rovně, a se taky někam dostaneme. Šílený kopec, stoupáme, nepřetržitě. Stoupání. Tak po cestě jsme narazili na maliny. Takže občerstvení a nepřetržitě furt se zatím šlapeme do kopce, tak nevím až kam dojedeme. Nebude nějaký sjezd, tak to vidím. Takže ideální by bylo se tady má naspátek. Jako no. Protože bychom... bychom a tak jako sjeli bychom to pak. Bychom sjížděli jenom. No. Jako byl tam taky kopec nahoru, ale sjeli bychom to spíš. Takže pokračujeme. Takže po hodině jsme dojeli do Mašovického lomu, tady jsme si udělali takový místečko, kde si uděláme oběd. Kousek takhle od lomu. A pojďme zkusit, jaká je voda. A navigace, co jsem měl na mapi.cz, přepnutí na kola, tak opravdu nelhala. To bylo to hodinu 8, navigace nám ukazovala hodinu. Takže to je určitě dobrý tip na kola. Pěkně. Takový krásný velký lom. S hezkou čistou vodou. Už jsme tady jednou byli na motorce. Takže půjdeme vyzkoušet. To je takhle přístup. Teď mají nafukovací loď. Plážička udělána. Jsem rád, že se takhle
se pochecá s tím, aby se něco člověk dozvěděl. Jo, jo. Takže určitě vyzkoušíme vodu a vlastně to bude lepší teďka, jak jsem se byl koukat, než tam po těch kamenech. Ale prvně, holky jsou hladový, uděláme oběd. Vzali jsme si náš liháč, samozřejmě nejlepší na světě, lepší opravdu není a nemáme žebičky. Si donesu kamen. Máme si občerstvení, ale nakonec jsem si jel byl dobrý. Ale protože zpátky. Na zpátek určitě bych jel stejnou trasu. Jo, byl na Belenkou. A nebude lepší? Přes Znojmo, znamená výšla bocať, serpentinama nahoru do Znojma. A jo, tady jsou ty serpentiny. A po hlavní silnici, kde jezdí triliarda aut, což je blbost. Bude lepší 2 km, 3 km odsaď výšla do Mašovic a nahoru. A pak je to do jisté míry furt z kopce. Budeme jeli pořád do kopce. Jako jo, no. Takže usmažíme maso a půjdeme se určitě vykoupat tam, tam je to lepší. Takže už nám to tady se smaží, vaří. Lihový vařík, valí to na plný pecky. Hned tady vedle kola. Kaprisán. Lucinka má kaprisán, maminka pije pivo. Mám krásné plavky. Stylovka. Takže uděláme jídlo. A točíme do vody. Tady partička už je dom. Tak jdeme koštnout vodu, jaká je. No, teďka už proplouvá mezi lidmi, ale do vody. Nevím, jestli jsem je půjčil. A holky jdou za taškou. Super jsme se osvěžili v lomu, krásně čistá voda. Na dně je štěrk, nechtěl jsem namáčet kameru, to by byla škoda. Takže všichni občerstvení, osvěžení a pomalu to pobalíme a budeme vyrážet zpět na hotel a užívat si samozřejmě na hotelu. A měli bychom třeba apartmán, kdyby někde v okolí byl, ale prostě poměrce na výkon, tak jsme vybrali hotel, náš oblíbený Happy Star, kam jezdíme dvakrát ročně pracovně. Takže pojedeme asi stejnou cestou zpět, kterou jsme přijeli, protože je to asi 3 km výšlep do kopce a potom by to měl být asi sjezd, celý sjezd dolů. Něco vystupy, ale spíš sestupy. Sestupy k Šibecké lávce dolů. Že oblečem se... Kopec Šobec, nebo jak se jmenoval. Šobec, ale pěkný výhled tam na Dýn. Takže pěkný. Na trati a dáme si hrdku, jestli budeme vytečet. Pospůdka u rybníka. Jako Maruška. Nikomu Marušku ani Berušku. Maruška a Beruška. A tady jsou kozičky. Maruška a Beruška. A, taková malička. Kozička. Je taky pěkný odpočívadlo tady u rybníčka. Kde je docela dost lidí. To já nevím, pak můžu si dát pivo, ne? Tak se jde tady skákej si telefon. No, nebo co chcete si vybrat? Takže dali jsme si tady z mezinky, Lucko má takovou tuhle, s maminkou si dáme na zdraví. No Míšu. Míšu, takže. Jmenuje se to tady hospůdka u rybníka, rybníček máme před sebou, koukáme na něj. Je tady i Wi-Fi, takže kdyby holky se chtěli připojit, oni o tím ještě neví. A za náma je takový tábořiště, takový malej jakoby kempík. A před náma je jezero. Nevypadá to tam špatně, pár stanů, takže
jako pěkný místo. Můžeme někdy zajet. Někdy zajedeme. Takže na zdraví, přestávka a pak šlapeme zase dál. Další malá zastávka tady na trati. To jsme tady zastavovali po cestě, když jsme jeli tam. Ale takový krásný výhled. Na Dee, mám pocit, že to je Dee. Jestli to je něco jiného, tak mě opravte v komentářích. Na pěkný sraz dolů. Lucka už nám ujela, protože to má ráda rychlou jízdu. No, ale obousek dál nemůže se vrátit. Nechce se vrátit, nechce šla pod tebe. Takže jedeme. Vracíme se zpět, teďka bude sešup dolů. To bude vyšla pod lávky nahoru. Takže těšíme se ještě na lávku, tam se schladíme trošku ještě ve vodě. Pojedeme. Kousek před hotelem, tady jsme zastavili u stánečku a dáváme si víno na to naše dnešní výkony, co jsme vyjeli nějakých 22 km nepřetržitě do kopce. Takže degustujeme víno a holky už jeli na hotel, už to nemohli vydržet, takže šli do bazénu se koupat. Takže přijeli jsme k hotelu, holky už jsou dávno samozřejmě na pokoji, dostali jsme tady takovouhle krásnou koji, tady mají udělaný koje na kola. Což je docela super věc. Tady několik 7 kojí a máme kojí číslo 5, takže tady si dáme kola. Nechal jsem tam mají kšiltovku, protože to si zamkneme. A jinak máme, mají novou kolárnu na druhé máme straně. Máme kola takhle krásně zamknutý a na druhé straně hotelu je udělaná kolárna, kde asi jsou všechny kola pohromadě a každý má nějaký zámek a zamkne si to, takže ten hotel je perfektně uspůsobený na kola, takže to je docela jako dobrý. Tak jsme se konečně přestěhovali tady k bazénu. Tady naši děvčátka, oni jsou v páře, máme tady víno na mýto, se v plastu. Na zdraví. Tady je takhle pár lidí v bazénu. A protože se vždycky jezdíme v zimě, tak to nevíme, nebo víme, ale vždycky je to zavřený. Teď je otevřená i venkovní terasa, takže sedají tady takhle krásně na terasu a venku je spousta různého vyžití. Jsou tady lehátka, ruský kuželky, jestli se to ještě tak může jmenovat. Asi jo. Tady takhle výhled na pole, na krajinu. Trampolína, hřiště pro děti. Bowling, vedle tam tenisový kurt. A tam v dálce je biotop. Je taková sluneční terasa. Takže skočíme do bazénu. Jak se vám tady líbí? Byli jste v biotopu? My jsme byli v páře, ale je to zima. Ale tady jsou ruský kuželky, můžeme zahrát. Ruský? No. Ruský kuželky jsou na té špagátě. Musíš ale zhoupnout bokem těch kuželek. To ne, že to shodíš do těch kuželek a musíš jako obloukem a musí to dopadnout tím zpětným rázem do těch kuželek. Tak, holky šli na biotop se podívat, vykoupat. Tady někteří lidi hrají tenis. Takže vidíte, je tady fajn. A Peťa už leze do vody. Hned to vypadá líp, než když jsme tady byli s mamkou, když trochu poprchalo na motorce. To
A je to hluboký? Tady nevíme, jak je to hluboký. Já to rozkusit, jo? Aha. Tak hodně. Ne, nedošáhnu. A je to teplý opravdu? Vypadá to zimově. Ne, je to teplý. Myslím, že tyhle taky asi teplý. Jo, fakt, jako já jsem teda to pítě. Není to zase tak teplý. Není to zase tak teplý. Nedošáhnu. Nedošáhnu. To jsou ty žaby. Já se s tom propadám. Pojď, musíš jít slepou. Co to chce? No, to je nějaká deska, tam zjistí. A tady máš ještě kaže. No, stojím. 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 No, ale kolo bylo dneska perfektní. Jo, jako po dlouhé době něco jako... Absolutně jsme nečekali to, že... Jdeme do takového kopce. Tady budou takový kopce a bude to vypadat něco jako, já nevím, jestli nikam nebo v Itálii, prostě krajina. A tady si budeme sednout pod stromek. A tady jsou takové kurty. Jo, takže vlastně vidíme pohled na tenhle hotel z letní strany, protože většinou se jezdíme jakoby na podzim, zimě. A na jaře. A samozřejmě venku se nedá nic moc toho dělat. Takže má to smysl dát kolo. Dneska opravdu super vyšlap. Zítra dáme nějakou jinou stezku, někam jiná. Kola máme perfektně zamčený. Kolárně je takové malé bíče, že můžeme kdykoliv chceme vyjet. Bazén ten funguje do 9, člověk si osvěží a tady biotop jako skvělej. Bora v biotopu tak 22. 25. 25 nemá. Zima. Zima. 25 určitě nemá. Dobré ráno. Máme tady čtvrtek ráno. 8 hodin. Lidé s Petěho na snídaní. Holky se ještě chystají. Přijdou za náma. Tak jsme si s Petěho tady nabrali. Pěkně. Ale. Míchaný vajíčka. Nějakou uzeninou. Petě si k tomu dala krajíc místního chleba. Na ochutnání tady máme nějakou místní mřížkovou buchtičku. Co jsi nabral dál? Pudink a ořešky, takže... Takže se výletně nasnídáme, aby nám to dobře šlapalo dneska. Dobrou chuť. Takže po snídaní napustili jsme vodu, dneska trošku větrno. Snad nebude pršet. A jdeme pro kola, které máme zamknuté tady. Ne? Takže ne čtyřka. Ne. Pětka. Takže to máme tady v koji číslo 5. Tady to na zemi. Šlapeme, šlapeme. Holky už jsou přede mnou. Auto jede za mnou. Honka jde. Bunker před nám. Rovně. Jedeme, jedeme. Takže pokračujeme v naší jízdě. Maminka přijíždí, holky čekají a teďka nás čeká první zastávka naší cesty Lampenberg. Takže jedeme furt rovně, asi můj odhad je tak kilometr odsud. Tak, jedem, pokračujeme. Takže máme první zastávku cesty. Přijeli jsme na Lampenberg, takový hrádek, který byl postavený pro ochranu vinic. Javořickými pány, asi. Tady nebudeme jíst. Chci si dát víno? Asi budu. Se budeme tady podívat. Jak to tady vypadá? Aha, tak to nejdej nahoru.
a potom budete v průjezdním bodě. Tady pěkný výhled, jsou takový kaskády vyní. Luce, dnes paneš. Malenka. Tak to budeme a musíš tam na jiný místo, tak já to dám. Já jsem našla. A tak musíme někdy jet. Musíš tam na jiný místo, já jsem našla myš. Čau. Ovečka. Takže jo, teďka jsme asi na nejvzdálenějším místě, co jsme měli být. A lidi jsme se měli vracet. Přes ty další. Přes nějaký rozhledny. Takže dneska je to takový členitější. Bylo to dobrý. To už jsem ukazoval ty vinice. No. Tak pokračujeme v našem cyklový letě. Jdeme na další rozhlednu, tentokrát v Rakousku. Ale teďka aktuálně Pruský kopec. No už nemůžeme, tak to táhneme. Jediná Peťa to vyšlapala až na horizont. Makačka. A jsou tady pěkné cestičky. Tady zákaz vjezdu všem motorovým vozidlům, takže super. A jede se krásně mezi polama, vinohradama. Občas po nějaké trojice cestě. Ale takhle jako jinak super, trošku sprchlo. A není moc velký teplo. Kolem 20. Ale jsme dobře oblečení. Jak. Je to fajn. Pokračujeme v cestě tady po obou stranách. Pole s konopím. Asi s technickým. To asi nebude na kouření. Tak, malá zastávka na trati, tady na odbočce, už jsme v Rakousku. A pokračujeme tam, jak jede pán s vozítkem. Mají tady pěkný vzítky. Tady je taková betonová skulptura, jako piano to vypadá, ale... Samý kopce. Mamka zničená. Já mám rád taky z kopce a rovinky, ale to samozřejmě ne z kopce, do kopce. Takže to, co je do kopce, musí být jednou z kopce a opačně, takže pokračujeme v cestě. A to se vynuluje a je to rovinka. Fouká dneska. Ale pár lidí tady jenom, protože nikdo ty kopce asi nechce jezdit. Mají lidi i karavan zaparkovaný. A tojka, takže tady asi nějaký jako kempík. Takže přijíždíme k druhému bodu naší cesty a to je rozhledna. Takováhle jakási rakouská rozhledna. Speciální. Vypadá jako trošku ze starších. Akorát nám nedošlo, že jdeme na kole, že pojedeme furt vlastně k rozhlednám do kopce, takže asi z rozhledný to bude určitě dolů. Chvíje se nebo ne? Ne, ani ne. Jak to vypadá, Luci? Krásný, opět vidíte ty vína. Tady je mega hezký výhled. Jo. Ale bojím. To říkáte jenom kvůli tomu, abych šel za vama nahoru. Tak jsme vystoupali vzhůru na rozhlednu za dětskama, onka už je, že to bylo furt něco jich. A... Teď mi se očit chlupa. A tady máme krásný výhled na vinohrady. A tady se díváme do Rakouska. A tady ty půjde se hezky. Mně se strašně líbí ten perfekcion. Ale Rakušáci to udělali tak, aby ta rakouská rozhledna tak do Česka vidět není. Já jsem ani nevěděl, že jsem přijížděl na kolo. Takže jo, mysleli jsme, že to bude zborovině, dneska zase je to kopce, no. Takže Jižní Morava kopce. Tak já jdu do úplně se bojím, jak no. Ale není to zase tak hrozná rozhledna.
Není ani moc vysoká. Občerstvili jsme se, dali jsme si tady oběd na našem nejlepším lihovým vařiči. A vyrážíme, pokračujeme od rozhledny dál směrem k hotelu. Takže máme v plánu samozřejmě se ještě koupat a ještě bychom chtěli autem asi na hatě se podívat, takže. Vařit, že je to povka. Za hodinu mé pojezení, uklízení i počátku. Jo, vaření opravdu to vaří strašně rychle, perfektní. Pánvičku máme sebou a naše trojnožku. Tady to vezu všechno batíšku. Takže tady na takovýhle přejezdy tisíckrát lepší než nějaký grill. Protože grill je na dlouho, než to rozhoří. Malá pánvička. A jinak samozřejmě logicky je vzít si něco do ruky hotovýho nebo se někde zastavit a dát si jídlo, že jo. Ale když takhle člověk chce si něco uvařit, tak to je na ty vařiči lepší. Tak jedeme. Takže máme další zastávku na trati, tady jedeme Rakouskem a dojeli jsme k našemu dnešnímu poslednímu cíli takovéhle rozhledně. Vždycky už vyběhla samozřejmě nahoru. Taková betonová rozhledna. Jak to tam vypadá, Luci, nahoře? Takže půjdeme se pohled nahoru na rozhledničku. Nějakej pomník. Nevíme čeho, takže jdeme nahoru. Tak vystoupali jsme tady nahoru. Tady na tým. Na rozhledničce Lucka šla ještě nahoru, víš? Tady ještě víš, jo? Jo. A pak ještě víš. No jo, takhle. Schody. Prosím. Co tady máme? Kazatelna spíš. A takhle výhled na krajinu. Před náma je Freeport. Hatě. A tu máme obytko někde tam. Takže výhled na krajinu. Do hotelu, dáme si bazén. Takže jedeme už přesně 3 hodiny a 20 minut. No už jedeme dlouho. A tak jsou samozřejmě cyklisti, co jezdí ještě víc, jezdí celý dny a noci. A my jsme takový sváteční jezdci. 3/4 na 2. To už je 3/4 na 2? Jo. Aha. Jedeme od rána. Dobrá, takže teď to vezmeme asi nejkratším možným způsobem k nám jakoby na hotel. Do cukrárny ještě. A do cukrárny chceme. Do cukrárny, jestli na odměnu. Jestli na cukrárny pojedeme nakonec potom autem. Tak dojeli jsme tady z Rakouska na hranice. Na kousíček před naším hotelem a tady je stůl na hranicích. Stojíme přesně na tady ten stůl je na pomezí. Hranice mezi Českem a Rakouskem. Takže škoda se tam nezastavit. Je bývalá celnice. V Rakousku a teď se Česku. Já si nechám kolo v Rakousku. Já taky. Já v Česku. No a teďka, Lucko, pojď do Rakouska a pojď do Česka. To trvalo tak dlouho. Trvá třeba minutu. Já se sednu sem. Česko-rakouský. Já nevím, jestli půjdu do Rakouska nebo do Česka. Takže jo, je to. Nekonečná cesta, tady by měla být cukrárna. Je po zasloužené jízdě, tak jsme si tady dali cukrárně, která patří hotelu Happy Star. Každý zákusky, aby jsme doplnili kalorie, které jsme spálili vynaložením. A já jsem spálil 815 kalorií. No to je blbost. A proč? To není blbost. 4 hodiny jsme jeli. To by mohla, tím pádem jsme víc s mamkou spálili víc. Tak 2000. No asi ne. 8 tisíc. Takže nechce si chutnat. Dobrý taky.
Tak jsme docyklistikovali, převlíkli jsme se do civilu a vyrážíme tady se podívat do Freeportu. Děti si tam chtějí koupit nějaký obleky, takže uvidíme, máte na to půl hodiny na nákupy. Po příjezdu půl hodiny, a pak se jdeme koupat. Přenákupy. Abrakadabra, vrátili jsme se zpět, nakoupila si Lucinka obleky. Peťa se nic nevybrala. A my jsme koupili bramburky. Takže jdem se koupat, počasí teda jak na podzim. Přesouváme se na pár. Se po celodenním šlapání koupat. Zrelaxovat. Tak jsme na bazéně, koupíme se, pohodička, užíváme. Máme tady i takový stáneček udělaný s pitím, takže pohoda. Dneska tady je ve svým živu a jdeme znovu do vody. Jdeme si ještě zaplavat. Je to super relax po té naší cyklistice. Ale je tady zábava. Podvodní pantomima. A kvabely pod vodou. Takže další disciplína je tady ruské kuželky. Ano, ano, smějte se. My máme obecenstvo a máme dva týmy. Tady Mickey Mouse a Black and White. Black and White, tak jeden. Máš. Máš tři hody. Podle ruských pravidel můžeš třikrát. Takže další činnost, co tady provozujeme na hotelu. Kromě ruských kuželek je kulečník. Holky to umí hrát bravurně. My se to jenom učíme. Ale za to jsme... Ukaž se. Mickey Team. My jsme Mickey Team. Hrajete dvakrát. A prý hrajeme dvakrát, to jsou. A prý, jo, to dá. Dobré ráno, máme páteček vyspaní. Do Růžova a jdeme na snídaní. Teď už tam asi je. Nebo je někde v posilovně, nevíme. Takže snídáme se dneska venku chladněji. Dneska končíme a pojedeme domů. Tak jsme předtím potkali nejhasnější, který jsme si teďka teda nabrali. Lucinka má kuličky s palačinkou. Teď mi ještě donesla palačinky. Si dám tradičně míchaný vajíčka. Čekáme na mamku a zatím se najíme. Budu se připevnit kola na střechu, na auto. Máme takový nosiče. Není to tůle, je to něco obyčejného, ale na to, ještě, na to naše ježdění s kolama to bohatě stačí. Je to jedno kolo trošku šikmo, ale to nevadí, drží to pevně. Nic, takže náš pobyt tady pomalu končí a půjdeme se ještě vykoupat a pojedeme domů. Kola máme na střeše, byli jsme se ještě vykoupat, všechno jsme pobalili a vyrážíme směrem k domovu, bylo to super. Užili jsme si krásný dva dny na kolech. Jak se vám to všechno líbilo? Bylo super, až na ty kopce. Zjistili jsme, že jsou tady samý kopce, to jsme neviděli, mysleli jsme si, že to je rovina. Ale zase nový poznání a krajina je jakoby pěkná, takže jedeme domů a zase někdy příště na nějaké podobné akcičce. Mějte se všichni krásně. Ahoj! Ahoj!